Já taky argumentuju to, no, to jo. Když je něco, s čím s tebou nesouhlasím, tak jsem to řekla a teďka už hnedka mě říká, že jsem falešná. No, tak kdybych ti to odkejla, tak asi bych byla falešná a když s tím nesouhlasím... Neříkám tak... ta faleš všeobecně tady. Ale když s tím nesouhlasím, tak to řeknu do prčic. Jak se jmenuje? Otevřelo se. A jenom když to řeknu, tak jsem falešná, že jsem se na něco hrála. Ty vogo. Ale ty záznamy si pustíme každej. Nic tam není fajn. Já vím. Teď se to uklízala. Jo. Třeba přijde proviant, když to jsme ani tabely neodnesli, tak to... Proviant o půlnoci, no. Ty kokosy. Tak já nevím, nebo... On ani nepřišel proviant, já jsem to prostě napsala na nějaký vím, papír. No, já vím. Jsi něco dala ten žaludek, je strašně bolí žaludek. Má hlavě blok. Hele, já zapni myčku, jo. S jedničkou. Jo, zapni jí. A už ho zůstane, ale mě už to nevím. Je to něco. Máme tady ještě nějaké víno. Zase můžu mít zítra poupiční stál a zase to může někdo vzít do huby. Dá se sednout někdo víno? Ne, začalo za toaletem. Já potřebuji zase nějakou fyzickou aktivitu. To mě vždycky pomůže. Já si dám jenom trochu. Já jsem to dala. Tak. Ještě pečivo. Já se tam smíchat, když to nic není. My jsme zase pohádali. Smích, ale to nikdy nepiju, vole. Kdyby jsem toho fraše molčila. To vždycky mám rada nic namíchané. Není, no. No, tak mám to rada namíchané, není to ničím smíchané. My jsou špatní, my všichni hromadně myslíme stejně. My ale je do toho netahej. No, já se tady rád s ostatníma lidmi. Jsme všichni pomlouvali Reginu, co ona tady dělá, během půl hodiny všechny zurážila. A ta Regina se teďka hodí. Teď se najednou ta Regina hodí. Máš slyšela? Že ti řekla do očí. Já během 10 minut pourážila Evu, druhý den do mamu. Já jsem řekla... Tak mi do toho netahejte. Teď se o tobe stejně teďka nikdo nebavil. Jsi řekl všichni a já patřím ano. Do toho všichni. Ne, já jsem, tak to ona nepozná ironii, takže to už je pak problém, no. Tak to asi nepozná. Romana s ní měla problém a přesto jí nevytáhla žádnou minulost, radši se kláháka. Myslím si, že to taky nebylo fér, ale dobře. Já s tím nemám problém. A Romaně jsem to řekla. Romano, řekni, že jsem ti řekla to, co jsem si myslela. Řekla jsi. Ano. Mě nic špatného neudělal. Myslím, že jsi mi to řekla vždycky. Ano, jako. Řekla jsem ti to. Řekli jsme si to obě dvě, nejenom já tobě, ano. Ale i ty mi. Ano. Mě jo. Právě jo. Na tebe jsou všichni zlí. Ty jsi jedinej hodnej a tady jsou všichni zlí. Ale ty celou dobu, Honzo, ty celou dobu. Já proti to, kdybych aspoň jenom jednu věc, kdybys měl, aspoň jednou, kterou jsem těžel, jak to udělal, aspoň jednu mi vím. Furt děláte, jak kdyby šlo prosím, o život, prosím tě, najdi, zkusu naj, protože až tam půjde, tak budeš mi se něco takového říct. A ty jsi vybral mě, ne já tebe. No tak ale budeš muset na to taky samozřejmě, budeš muset na to odpovídat a já tobě, že? Víš jo? Právo jako ono říct. A já jsem mu to řekla. Já jsem mu to řekla v sobotu, řekla jsem to teďkom znova a když jsem měla někde problém s Tomasem, řekla jsem to Tomasovi, co mi udělal, řekla jsem to do očí a řekla jsem to každému. Tomas byl se mnou dvakrát venku, je to nahrané na kamera, každý se to může pustit. A ptal se mě, proč ses obrátila proti mně a já jsem mu řekla, jaké jsem měla k tomu důvody. A já jsem to řekla všem, proč ses najednou obrátila proti mně.
No protože ano, proto. No. Ale stejně a tak jako jsem tady udělal věci, které se mi hnusejí, ze kterých se mi zvedá kufr, za který tady on odsuzoval některý lidi a pak to udělá. No však, ale to jsem mu taky jenom řekla. Jenom proto, že on má nějaký bloky z minulosti. To jsem mu taky řekla, já nevím, co mám ještě víc říct. Jenom proto, že s ním mám ty bloky nemá sám, jako máme všichni, chápeš? Jenom proto, ano, ale jenom ty bloky nemá sám, máme všichni, každý jsme si něčím prošli, každý jsme si něco prožili a prostě se to s náma, sama se to nějakým způsobem nese, no. Ano, já taky nestačím, že někdo někomu srovnává, protože mamka pořád říkala, že všechno udělá lépe Karina než Romana. A celý život jsem to poslouchala. Ne celý život, poslouchala jsem to od 10 roků, já se omlouvám, celý život ne. Mě rozmazlovali od 7, kdy jsem málem umřela, do 10 let, než Segra odešla na Inter. Ale Roman. Až Segra odešla na Inter, tak najednou se kolem mě svět netočil, začal se točit kolem někoho, kdo tam ten týden nebyl, kdo Romano, přijel jenom na víkend. No. Proč on si mě teda zastával, když Tepa tady do mě jel? Jo, já jsem se jim zastavila, když Tomas do něj jel z minulostí, říkala jsem mu, ať se uklidní, a on potom udělá to samé. Jsem zase, že to udělali, ještě babu. Co dělali tyhle ty dva, tak on to udělá tej Regíně. Jenom proto, aby prostě jenom podřívala jsem přišla a že tady udělala něco, že tady chtěla vyhodit čtvrt papriky nebo kolik, jenom proto, že se mu to nelíbilo, tak tady kvůli paprikám jí tady vyčtě, co kde má, nemá, co bylo tenkrát třeba 8 lety a tyhle ty věci. Doprčit, kde jsme? Jsme u vyčítalů nebo ve vyvolených? Tak kde jsme? Já už teda nevím. Jo, u vyčítalů. Ano, u vyčítalů. To, co tady dělala, to já mě jsem nenávidím. Že to mě vadí. Protože on tady neřešil to, co ona dělala tady. On řešil to, co udělala před 8 lety. On tě rozvázal. To řešil. A to, že neměla na elektriku, že táhle tancovala, tohle táhle. Jo. A proč to řeší teda tady? Proč tady vytahuje tyhle ty věci, které byly před 8 lety? To stejný bylo s Emilem. Že čekají strašně velké problémy a venku a na to si musím nechat energii. Stejný byl s Emilem venku, to, co tohle to, tyhle ty věci, že on má prostě vzpomínky na jedničku a že nás tady srovnává s těma lidma, kdo byl který, mě řekl, že jsem jako Regina z Vendy dohromady, tenkrát malý ložící na postoji. Však mě řekl, že jsem Regina, že jsem Emil, jo, dohromady jenom proto, že jsem měla dobrou náladu. Ale ne, to, mě tohle to řekl už od začátku, že mu připomínám Reginu některýma věcma. A že tím, že jsem bydla zven, že jsem se nakazila tím, že někoho drbu a tyhle ty věci, hlavně, že když přišel on a řekl, holky, že nevíte, no, jako on dělá to samý. No dělá to samé, no, tak, ale on to nevidí, ten člověk, když to dělá, tak to nevidí, chápeš, ale on to nevidí. Já si třeba o více věcech jenže víš to, je ti něco řekne, když mi někdo něco řekne, vy jste říkali celou dobu, že se nad ničím nezamýšlím, já jsem se zamyslela nad čím, co jste mi řekli, i když se to řekli tak, nebo onak, zamyslela jsem se nad čím, právě proč se asi chovám tak, jak se chovám teďkom, protože já třeba venku mám větší sílu a mám sílu v tom, protože můžu v někomu věřit, v tom je moje síla, ale já v téhle hře nemůžu věřit nikomu, chápeš? To já je to vím. A to je to, co mě zeslabuje. A moje síla je v tom, že třeba když se nějaký problém stane, já můžu zvednout ten telefon a mám ty tí lidi kolem sebe, kterým věřit můžu. A mám jich tam strašně hodně. Ale tady jsi sama zeslabá. Ale tady bohužel jsem poznala něco jiného. Tady jsem poznala. A to je to, co mě ničilo. Mě ničilo a brzdilo to, že tady nemůžu věřit nikomu, protože jakmile jsem někomu začala věřit, obrátilo se to proti mně a šíleným způsobem. A já na to jsem, to nebyla že nějaká kritika. To je to, že mě nejvíce mě tady sráželo na kolena, to, že jsem nemohla nikomu věřit. A furt udržovat nějaké tajemství, taky mi to lezlo na psychiku. Neříkej tamto, neříkej ono, pane bože. Ti lidi za mnou vždycky přišli, něco s něčím se mi svěřili a nikdy jsem to neřekla. Řekla jsem to někde třeba, kde ty lidi nikdo nezná, protože jsem si potřebovala ulevit. Víš, co udělala ta, ty už sice neznáš, ale já ti to musím říct. A právě proto jsem si to ulevila u těch lidí někde jinde, protože jak mě to taky tížilo. Neříkej tamto, neříkej ono. A furt dokola za mnou, každý celý život chodila, svěřovala se mi ze vším a já jsem z toho měla hlavu takhle. Že se něco stalo, tak vždycky všichni psali mi, Ježišmarja, co se stalo, jak kdybych věděla všechno, kdybych byla nějaký vševěd. A ještě tady řeknu, že se některý lidi hrajou na chudáka, tak jenom proto, že jsem mu řekla, jak to mám, tak si hrajou na chudáka. Už je to tady. Já jsem to říkala, je to... A když něco bylo, tak jsem to vždycky já dala na pravou míru, protože jsem si vždycky pamatovala slovo od slova, vždycky. Ne, to nebylo tak, tento dělá tamto a proto vždycky ti lidi za mnou chodili, proto.